Vánoce jsou svátky klidu, míru a pohody. Pro mnoho z nás se ale staly doslova noční můrou. Podle jednoho výzkumu celá čtvrtina z nás tvrdí, že se stresuje z přeplněných ulic a obchodů a každý druhý má stres z toho, že neví, jaké má vybrat dárky. Největší stres ale zažívají naše peněženky. Pojďme se spolu podívat na Vánoce a položme si otázku. Kdo to platí? Nejprve si musíme pořídit vánoční stromeček. Těch se v České republice prodá přibližně 1 000 000 a lidé si kupují stromečky zhruba za 500 korun. Stromeček následně musíme ozdobit. Lidé si kupují ozdoby na stromeček a kolem zhruba za 1 000 korun, nicméně vydrží jim potom spoustu let, takže když se to rozpočítá, tak náklady jsou minimální. Více toho příliš nezdobíme. Naštěstí k nám ještě nedošel zvyk, kdy se ve Spojených státech zdobí celé baráky hromadou světýlek za spoustu peněz. Nervy si obalíme cukrovým. Za to dá průměrná česká domácnost zhruba 150 korun, když tedy nezapočítáme všechny ty hodiny, které pečením strávíme. Kapr nás stojí dalších 350 korun. A další jídlo a pití včetně alkoholu vyjde na 2,5 tisíce korun. Celkem tak utratíme za jídlo a pití na Vánoce celých 3 tisíce korun. Hlavně ale potřebujeme něco pod stromeček. Za každý dárek utratí Češi v průměru mezi 500 a 1000 korunami. Muži kupují dražší dárky, ale kupují jich méně než ženy. Nejvíce dostáváme pod stromeček oblečení, a to přesto, že se ho tam přeje vidět jenom každý desátý z nás. Tohoto rozporu mezi tím, co dostáváme pod stromeček a toho, co bychom si tam přáli vidět, si všimnul americký ekonom Joel Waldfolk v roce 1993. Vypočítal, že se takto ve Spojených státech vyhodí oknem každé Vánoce až 13 miliard amerických dolarů. Když se to přepočítá na Českou republiku, vychází to řádově na jednotky miliard. Možná i proto si dnes přeje každý třetí dostat pod stromeček peníze. Dává to ale ještě potom vůbec nějaký smysl? A nakonec se na to všechno krásně oblečeme. Zhruba každý třetí Čech si koupí na Vánoce něco nového na sebe. V průměru za to utratíme 2000 korun. Suma sumárum, nás celé Vánoce stojí v průměru každého 12,5 tisíce korun. Podle jednoho výzkumu možná utrácejí Češi za Vánoce i nejvíc na světě. Naplánujeme si totiž, kolik chceme utrácet a nakonec utratíme mnohem víc. A to je kamen úrazu. Každý pátý Čech se dnes na Vánoce zadluží. Vidíme to i na počtu půjček. V listopadu a v prosinci se téměř zdvojnásobí. A už v lednu a únoru vidíme, že řada lidí není schopná své dluhy splácet. Polovina z vánočních dlužníků totiž už nějaké půjčky předtím měla. Vánoce stojí taky něco i daňové poplatníky. Jenom tady u nás v Praze zaplatíme za vánoční výzdobu nějakých 7 milionů korun. Magistrát města Prahy zaplatí za výzdobu Václavského náměstí, nábřeží a několika dalších míst 1,8 milionu korun a další městské čtvrti zaplatí potom průměru nějaký 250 000. Rekordmanem je Praha 8, která zaplatí za vánoční výzdobu 1,5 milionu korun. Na druhou stranu Praha 13 si vystačí jenom s 1000. Sami se podívejte na svoje vlastní města, kolik se tam platí za výzdobu. Někdy jsou to i miliony. Když se to ale rozpočítá na jednotlivce, tak každý zaplatíme za tu krásnou výzdobu pouze pár korun. Atmosféra Vánoc je úžasná a já ji mám moc rád. Vidět své blízké, jak rozbalují dárky a mají z nich radost, je k nezaplacení. To, že něco k nezaplacení, je poměrně klišé, ale u Vánoc je to docela pravda. Konec konců se kvůli nim spousta lidí zadlužuje. Měli bychom si uvědomit, že Vánoce jsou obrovský náklad a měli bychom být schopni si na ně našetřit v průběhu roku. A možná bychom se také měli zamyslet nad tím, proč jsme zrovna my rekordmani v utrácení za Vánoce. Teď už na to ale nemyslete a užijte si Vánoce. A pokud byste nám chtěli dát nějaký dárek, tak odebírejte tento pořad. Šťastné a veselé a uvidíme se příště.